La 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 la. Okay. Weaving in mano. Ono, je to tam jsem a, úplně... A nebylo to ani Honza. Nice. No, ten toho jsem viděl utíkat od reaktoru někam a pryč. Počkej, takže kdo zbývá? David, já a Everis? Mrtvé tělo v elektrice. Nahoře stalo, vybíhal, čo vybíhal Honza s někým, kdo byl ten druhý. Tak jo, nevěříme Pavlovi. Pěkně. Taky řešení. Nebudem mu věřit. Jako nebudu vám lhát, ale to je celkem sásu, ne? Zabíjem je oba. Tak jo, druhá šance. Pojď. Double kill. Pak tě zabij. Potom jsem šel dolů hezky kolem Marka. Pavel, kde jsi byl ty? Pavel, kde jsi byl ty? Já jsem byl v médii, co si. Hele, jako není to Omega, takže je to Pavel. Ty vole, jsi to... To je moje kámo. Ok, to je emergency. Dobre, tak jsem prohrál. Můžeš mi říct, Pavel, proč jsi nehlasoval toho Honzu? No. Tak já to asi mám. What? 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 Evo, můžeš mi vysvětlit, vole, proč proběhneš kolem mé mrtvoly a jako... Nejenom kolem jeho, tvojí, ale i kolem mojí prostě. Ha ha ha.
Já vím, že to vypadá divně. Davide, já vím, že to vypadá divně, ale vyslechni mě. Já jsem nevěděl, že tam ta mrtvola je. Tak můžeme nejdřív vyhodit Evu, ale kdyby náhodou, tak potom ještě Honzu. Tak jo, já to rychle. Tam musím být první. Ano, dobrý. No. To bylo pěkné. By to mohl být, nevíte, někdo? By to mohl být, Davide? Jaká to záhada, ty jo? Marku, nevíš, kdo by to mohl být?